peníze. Čeká je ministerská reforma. Ahoj, kluku. Všichni se s vyšším důchodem. To vše bude často znamenat, že některým nezbude z důchodu vůbec nic. Reforma totiž počítá i se zrušením garantovaného minima, které teď musí seniorům zbýt. 93letá Jindřiška Richtrová pobírá 9 000 důchodů. Zhruba tolik ve Vratislavickém domově pro seniory. Že jí 15% důchodu musí zůstat na osobní výdaje, nezbyla by jí ani koruna na léky, hygienické potřeby nebo příslušné ke stravě. A tak zatímco lidé s vyšším důchodem platí za pobyt a stravu plnou taxu, za ty chudší doplácí stát. To se nedělá